Ty jsi ten bídák, co zavedl vlky k našim dveřím? Turnera nechte být. On byl pouhým nástrojem vaší zrady. Pokud chcete znát jejího strůjce, pohlédněte vlevo. Já mám ruce čistý. Obrazně řečeno. Jednal jsem sám a sledoval vlastní cíle. Jack s tím nemá nic společného. Správně, poslouchej ho. Vylebila jsem na Holanďanovi. Vím, proč to všechno děláš, ale asi je to ztracené. Nic není ztracené, dokud za to ještě bojuje poslední blázen. Jestli Turner nejednal na váš pokyn, jak je možné, že mi dal tohle? Uzavřeli jsme dohodu, Jacku, že mi přivedete piráty a podívejte. Proč taková skromnost? Odměnu si zasloužíte. Samozřejmě, ten dluh u mě mi máš ještě splácet. 100 let oddané služby na palubě Holanďana. Pro začátek. Ten dluh jsem už zaplatil. S něčí pomocí. Ale utekl si. Technicky vzatel... Navrhuji výměnu. Will půjde s námi. Vy si vezmete Jacka. Platí. Neplatí. Platí. Jack je jeden z 9 vůdců. Kdo vám dal právo? Jsem král. Jak poručíte? Vašnosti. Ničemu! Jestli máš ještě co říct, pochlup se, i já toho vím dost. Tak to necháme na jindy. Smrti. No to se ani neptej. Věříte bratrstvu. Budete bojovat a zemřete všichni. Když bojovat nebudete, tak vás potom zemře pouhá většina. Zavraždil jste mi otce. Svůj osud si vybral sám. A vy zase ten svůj. Budem se bít. A vy zemřete. Staniš se. Král. Bratrského sněmu. Díky Jackovi. Třeba to má vážně vymyšlené.